Takže hezký večer. Všechny vás zdravím u naší blicařské hodinky. Poslední je celkem vtipné, že poslední proběhla 10.4., takže přesně před 5 měsíci na narozeniny mého bratra. Pravda, že od té doby jsem nehrál, takže jsem na sebe sám zvědavý po 5 měsících, jak mě ty blicky půjdou. A myslím, že to nebudeme nějak zdržovat a můžeme zrovna zahájit tady první partii. Jo, takže tady máme Maková panenka, to je hezký název. Jo, takže se nám to rozjelo, hnedka první partie nám běží. Honza Jilek mi nic nepíše, takže tentokrát snad nebudou problémy jako minule. Vlastně soupeř tady začal sicilskou, já jsem místo klasického jezdec bere D4 zahrál dáma bere D4, takže budeme mít nějakou pozici podobnou Schevelingenu, ale vlastně je to trošku jiné. Toto hrával celkem rád Sergej Mosesan, je velice dobře. Tak doufám, že to budu schopný hrát podobně jak on. Tady vlastně bílý chce asi zahrát nějaké F4 a popřípadně F5 oslabit pole E6 a vlastně oslabit pole D5 a využít vlastně potom to pole D5. Je to, po E5 by ta struktura trošku připomínala Najdorfa. Černý samozřejmě může zahrát něco jiného, střelec D7 možná. A teď nevím, jestli nemá třeba i kuň B4, jestli jsem něco nepřehlídl. A možná zatím hraju zbytečně rychle. Možná král B1 bylo trošku přesnější, protože tam by kuň B4 nevycházelo. Jako druhá možnost je určitě střelec D7. Tohle se mi moc nelíbí, toto se mi asi hodí. Takhle černý zatím hraje velice rychle a určitě taky dost logicky. Král B1 je většinou užitečné v sicilkách. Jo. Černý chce možná D5, tak je možná nejvyšší čas to vzít tady. A protože když D2, D5 je asi za něho v pořádku, takže to asi budu muset vyměnit. A zahrát možná když D2 s tím, že chci jezdit z D5. Možná i G4. Zatím vlastně nemusím hrát asi jezdec D5, možná můžu nejdřív zahrát G4 a teprve po B4 zahraju jezdec D5. Zatím možná pořád nemusím. G5 vypadá jako dobrý tah. Jako, pokud by se mi povedlo samozřejmě zahrát F6 a otevřít tu pozici, tak to bude pro bílého výhodné. Černý může teď třeba zahrát B4, je zde z D5, dáma B7, ale po F6 by to mělo být za mě dobré. Dáma B7 možná hned je taky dobré. A zatím sice nehrozí D5, ale no, teď mám asi dvě dobré možnosti. Buď zahraju F6 a obětuju pěšce, to se mi ale zatím úplně nechce, anebo zahraje jezd z D5 a tam bude mít černý protihru možná přes výšce E4, výš E1, no možná to nebude tak hrozné. Ta koncovka by měla být za mě trošku lepší, protože přece jenom
Ten střelec na jesen je hodně pasivní, i když to G5 se tam teď úplně nehodí, abych řekl pravdu. Jo, věž C4 asi teďka. Můžu samozřejmě jezdit z D2, můžu. Ale jezdit z D2 se mi úplně nechce kvůli věž D4, takže to zahraju raději takhle. A teďka C3 je jedna možnost. A po B4 zde z D2, ale taky se mi to nechce, tak spíš zahraju takhle. A černý zatím neudělal nic špatně, takže vlastně stojí možná jenom trošku hůř. No asi tam budu muset zahrát do té pozice H4, protože když tam může být problém D5, tak nejdříve C3. Král F8 a teď H4. F6. To je možnost, ale... Aha, plán je jakože D5. Proč ne? Budu muset asi trošku zrychlit takový pocit. Wow. Zvláštní rozhodnutí. Možná i H5. Jo, tohle vypadá za mě jako sice dobře, ale mám málo času, tak uvidím, jak to půjde. Jo, toto je vlastně taková klasická pozice, kdy jezdec je lepší než střelec. Vlastně díky možnostem, jak kuň bere F6 a tak černý má trošku problém aktivizovat svého krále. To, co dělá, je asi správné. Takhle, to je sice možnost, ale nevím, jestli je to dobré do černého, protože teďka to vyměním a půjdu králem k těm pěšcům. Jo, můj plán je král B3, C4 a pak ten A5 by to mohl rozhodnout. Černý samozřejmě může král D7, ale já mám dva plány, buď zahraju jezdec C5, s dalším jezdec E6, anebo tady tohle, to je teďka pro mě už dobré. Jo, teďka vlastně můžu zahrát buď to, anebo tady mám vlastně takovou možnost. Když nejdřív zahraju A4. Vlastně ten černý to prohraje na toho slabého G7 pěšce. Protože černý tam asi udělal trošku jako nepřesnost, když mě nechal vlastně po G6 zahrál H6, protože tomu vlastně teďka možná už vyhrává všechno. Jo, dva volní pěšci to rozhodnou, takže tím, že se přidává čas, tak se tady ani nemusím bát, že prohraju na čas. Jo, takže černý se vzdal, takže partie po půl roce nebo po 5 měsících první dopadla dobře, ale hrál jsem dost pomalu. Asi ani ne moc dobře. No dobrá. Tady máme hnedka další nějakého vyzývatele, tak to hnedka dáme. A teďka mám černé.
Jo, takže vlastně soupeř už mi zahrál, tak můžeme začít. Tentokrát D4. Takže jsem zvědavý C4, tak si zahrajeme něco, co jsem hrával v mládí. Střelec B4, šáh, Bogoliová obrana. To jsem tady možná celkem spopularizoval. I zde z D2 je jako jedna z dobrých možností, druhá možnost samozřejmě je střelec D2. On tady v této pozici bílý možná stojí trošku líp, protože má centrum. Po E4, D6, E5 vznikají nějaké struktury. Podobné třeba i někdy do královské indické. Někdy se střelcem na E7. Ale černý ho potom někdy může převést samozřejmě na G7. Jo, střelec D3, tady je možná trošku přesnější střelec E2, protože teď mám takovou možnost obětě pěšce, nevím, jestli je to úplně korektní, ale mám pocit, že už jsem to někdy hrál. Takhle. Proč ne? Jo. Tak řekněme, že to vezmu. Teď nám právě vznikne nějaká taková pozice, která bude podobná královské indické, kde vlastně černý stojí trošku stísněji, bílý má jako víc prostoru, ale díky tomu jezdci na D2, který nestojí úplně ideálně, věřím, že bych mohl mít nějaké protišance. Jako bílý stojí možná trošku líp stejně. Já budu hledat protišance asi po G6, střelec G7, C6 a potom nějaké dáma B6, A5. Jako někdy bych mohl samozřejmě... Aha, G4. Proč ne? A C6 se asi bude hodit. Možná vlastně budu chtít do té pozice zahrát A5. Jako samozřejmě pro černého by bylo výhodné zahrát D5, ale tady je problém jako vždycky E5, takže to ne. Bílý si akorát musí dávat, toto je taková pozice do bleskové partie, kde se teda se bílému nehraje úplně jednoduše, protože vlastně bílý spíš musí vymýšlet a černý vlastně má ty protišance vždycky. Možná jednodušší, ve vážné partii se to líp vychytává. Tady ty shady, co vlastně černý může mít. To je samozřejmě toto asi zajímavé, protože bílý chce jezdit z F5, jezdit z H6. Ale tam zatím nic nevidím, tak to vyměním. Jezdec F5 je sice lákavé, ale věřím, že po G6 se tady těm hrozbám ubráním, i když, no, to může být problém, po AB vyšbrá jedna, to totiž může vzít bílý dámou, to jsem zapomněl, já mám sice kuň H5, ale můj původní plán dáma B6, dáma B4 asi nebude úplně dobrý. Protože visím na F6, i když to je zajímavé, že bych zahrál dáma B6, protože střelec D4, dáma B4, střelec bere F6, kuň bere F6, dáma bere F6, dáma bere D2 a mat nevidím. A ještě je samozřejmě jiná možnost, je po dáma B6, Sd4, dáma B4 je střelec C3. Ale pojďme, bude sranda. Možná jsem něco přehlídl. Samozřejmě můžu zahrát kuň H5 s dalším kuně F6 a černý stojí asi velice dobře. To je možná i lepší. Jo?
Ne, bude sranda, pojďme, dávám B6. Jako pocitově se mi zdá, že jsem něco přehlídl, ale... Ale uvidíme. Jako jezdec H5, jezdec F6 dávalo černému jako solidní výhodu, podle mě. Ale toto bude zajímavější. No, takže černý vlastně přijal tady tuto hozenou ruku a bílý, ale nevím. Možná jsem něco přehlídl, ale zatím nevidím, jak má soupeř hrát. Aha, takhle. Jednoduše. Proč ne? Jo, tady jsem přehlídl, že visím totiž, že visím na F7, ale tady mám několik dobrých možností. Můžu třeba dát dáma D1 šach, král F2, střelec bere D6, dáma bere D6, když bere E4. To vypadá jako zhodně za mě dobře a možná můžu... A ne, to se mi líbí. To je asi správné. Jo, střelec F1 nejde kvůli dáma bere D6, takže král F2 je jediný tah. Teď možná můžu i nějaký jiný tah, ale... Střelec E6 s dalším kůně 8, střelec C5, ale to mi připadá správné. Jo, teďka hrozím vlastně dáma E1, dáma E3, dáma B4 a dáma H4, mat, jestli teda dobře počítám, tak to hnedka uvidíme. Jo, takže to se jí stalo. Jo, zajímavá partie, soupeř hrál docela dobře. Víla a Málka. Vidím, že samé mám zatím samé pohádkové soupeře. To bylo se opět černé, takže akorát vždycky nevím, jestli hraju se soupeřkou nebo se soupeřem, protože maková panenka i vílá málka může být cokoliv. On. Aha, bílý zrušil partii, to nevadí, tak si najdeme jiného soupeře, což je škoda. Bílá málka byla sympatická. Takže... tady vlastně nám běží nějaký pat a mat, to se mi líbí. Tak pojďme na to. Jo, tak tady se nám to rozběhlo. E4, no, co s tím? Tak zkusme něco tady veselého. Tady tuto krysí variantu. To asi nebude moc dobré, to možná bude začerné při prohrané, ale do bleskové partie je to zajímavé. Magnus Carlsen to dokonce zahrali ve vážné partii, tak do bleskové. Jinak asi je principiálnější zahrát možná F4 nebo střelec E2. Ale samozřejmě i tady bude stát bílý líp. Nejsem si jistý, jestli náhodou právě přesně toto nehrál. Nehrál ten Adams, když vlastně to hrál Magnus Carlsen na něho na olympiádě, tak mám pocit, že reagoval taky jezdec F3. Tak to partii vyhrál C3 jako logický tah, protože bílý vlastně staví takovou stěnu proti tomu mému černopalnému střelci. A jo, teď můžu kůň F4 možná už. Ale nemusím, můžu dělat rošáru nejdřív.
Teďka jako černý může hrát jezdec ze 4 zase. Střelec C2, nebo se mi líbí tenhle tah, to by mělo být taky v pořádku. Vlastně bílý neudělal nic špatně, takže stojí trošku líp. Ale na to, že jsem hrál takové zahání, tak to není taková tragédie pro černého. Připomíná mi to trošku nějakou si celkost C3 možná, kde černý hraje G6. Černý má celkem jednoduchý vývin. Jako já chci hrát možná nějaký střelec E6 s dalším víš D8 anebo možná jezdec F4, ale střelec E6, pardon, střelec E6 se mi líbí. Když ten střelec tam, možná to zase tak dobrý tah nebyl. Přece jenom ten střelec by stál asi líp někde na B6, teda na B7. Po B6 střelec B7, tady ten střelec někdy může být napadený třeba takhle. Možná, že měl bílý ještě zajímavější možnosti, takže tím střelcem radši odejdu někam pryč, řekněme na D5, to vypadá aktivně. Jo, černý stojí celkem dobře, ale bílý zatím neudělal nic špatného, takže řekněme, že je to zhruba vyrovnané ta pozice. Můj plán je možná zahrát E5. Tohle se mi moc nelíbí, tento tah. Ale možná to nebude taky tak špatné. Protože tady myslím, že hrozím teďka střelec bere F3 a pošramotit tu strukturu. Jo, toto je dobrý tah, to jsem vlastně neviděl. Ne, bílý stojí furt v pohodě. A toho střelce se mi dávat nechce. Prostě zase uvažuji teďka o E5 nebo možná nejdřív zahraju A6, abych tady zamezil nějakým skokům prostě toho jezdce. A další tah bude E5, možná potom i F5. No, to nevím ještě, ale E5 bude dobré. Navíc po jezdec B3 mám střelec E6, nebo možná střelec C6. Dokonce i střelec bude A4, získává pěšce. Nezískává střelec bere G6, bere G6. Ale jo, to by mohlo získat pěšce. Druhá možnost je střelec C6, dáma E2, E4. Taky nadějné. Ale střelec bere A6, střelec bere A4 se mi líbí. Jo. Jasně, takže vlastně jsem tady získal pěšce, i když ta pozice není ještě pořád asi úplně jasná, protože bílý teď může jezdit z B4 a potom jezdit z D5. A někde mě tam otravovat, tak se teďka asi stáhnu raději. Jo, další možnost teďka zahrát pro bílého je. A ne, jezdec B4 předtím asi bylo lepší, protože teďka se nějak zkonsoliduje a mělo by to být za mě dobré. Víš, C4 mi nevadí, protože zahraju dáma D7. A střelec G5 mi podle mě taky nevadí. Možná zahraju jako jednoduše víš D7. Nevím, co to je G4. Takový to tah. Zvláštní. Přesně nechápu smysl toho tahu, tak půjdu F5.
Jo, já chci zahrát e4 a tím koněm potom přes f4 si ho rozehrát. Jo, tady černý, teda bílý chce asi zahrát střelec b6 pověž d8. Což by mi vadilo, tak zahraju jako to e4. Ale e4 pouštím koně na d4, to nezahraju. Tak dobrá, víš, e8, rozehraju si ještě, víš. Dám c6. Asi budu muset trošku zrychlit, vidím. Jo, toto ale není dobrá výměna, dám, protože tady si bílý jako pokazil tu pěšcovou strukturu a to bude za mě už vyhraná asi. Aha, koň d3 nevyhrává, to je škoda. Aj, tak to byla hrubá chyba. Jako černým ještě mohu zahrát, teda bílý víš d1. Tady vlastně ztratil kvalitu a to by mělo být teďka jako v celku lehce vyhraná. Jako tím, že se přidávají vlastně ty 2 vteřiny, tak to je právě problém, že se asi nevyplatí hra nějak jakože úplně zbrkle, protože vlastně ty 2 vteřiny je docela dost času. Tady vlastně ještě další opěšce získávám. Sice nezískávám, ale dobrá, může to převést třeba do takové jednoduché pozice vyhrané. Jo, možná, že bylo lepší zahrát předtím C4. Jo, tady vlastně si udělám volného pěšce. A potom přes to pole C4. Jako v celku lehce černý vyhraje. A tady bílý sice pokryje tu slabinu, ale tady ti pěšci volně rozhodnou. On by vlastně teďka černému stačil asi jeden navíc, jo, ty dva. G5 sice udělá bílému taky volného pěšce, ale já jich mám přece jenom trošku víc. Hrozí E2 mat, to ještě soupeř sice pokryl, ale znovu hrozí E2 mat, tak dáme takový třeba takovýto hezký mat střel z D2. Takže ta partie byla celkem vyrovnaná dlouho, ale soupeř potom, jak jsme měli méně času, trošku zbrkle začal hrát, ale do té doby hrál podle mě velice dobře. Takže tady máme nějaké další výzvy. Jo, teď nevím, ani koho jsem přijal. Jo, stále, super. Takže jo, znovu mám černé, znova D4. Co zkusíme? Tak zkusíme třeba dámský gambit nějaký. Uvidíme, jestli soupeř bude hrát klasický dámský gambit nebo zkusíme něco takového veselého, střelec B4. Jako střelec B4, tak samozřejmě je taková nabídka vlastně, že po koně v 3 koně v 6 máme variantu Ragozina, kde vlastně černý většinou. Aha, takže soupeř to převedl do Němcovičovy indické. Tady obecně, když máte střelce na B4, tak většinou chcete reagovat tahem C5 jednou. Já jsem to udělal třeba tady takhle. A potom záleží samozřejmě, co soupeř bude hrát. Je vidět, že soupeř zná teorii. Protože zatím hraje nějakou teoretickou variantu. Nebo nezná, hraje to přirozeně a hraje to dobře. Tady v tuto pozici jsem hrál i bílýma i černýma. Je celkem zajímavá. Bílý má vlastně 2 střelce a doufají, že jednou se ta pozice otevře a ty 2 střelci se projeví a černý zase. Černý, jo, to můj soupeř zná teorii. Černý vlastně se zase snaží, jak kdyby
držet, nebo neotvírat tu pozici a spíš tu pozici držet třeba po e4. Nebo ji zavřít po e4. Střelec b2 je asi dobrý, tak teďka si myslím, že já jsem hrál v jedné partii věž AD8, ale tedy věž FD8, ale věž AD8 je možná lepší. A to je taky dobrý tah. Nejsem si jistý, jestli já sám jsem to nehrál takhle bílýma na nějaké olympiádě proti Švěrčovi. Teď přišlo střelec bere C6, B bere C6, kuně E5. Takže to soupeř zahrál jinak. OK, možná i líp. Tady já si ustoupím tím střelcem. Toto se mi úplně nelíbí, ale jako vlastně jo, on chce C4. Jo, proč ne? Jo, soupeř zatím hraje velice dobře. Teď je otázka vůbec, čím to mám vzít, jestli se, možná i pěšcem. Když tam potom přijde dáma na C4, ale to nevadí. Jo, soupeř teda zatím hraje hlavně velice rychle. Buď to zná, anebo je to možné, že to klidně může znát. No, střelec bude H, teda střelec H5 asi budu muset. Můj plán je takhle ostře. Wow. To jsem nečekal, spíš jsem čekal dáma E1. Jako toto oslabení se mi za bílé moc nelíbí, ale je to konkrétní, protože bílé mu se teď rozehrá přesně tak tenhle střelec, což je zase pro něho dobré. Kuň D7 asi musím. Jako plánuju nějaké kuně E5, nevím, kuň D3. Jo, ale bílý stojí, bílý teda hraje a jako pořád má lepší čas, takže je to pro mě trošku nepříjemné. Mám pocit, že sice stojím jako objektivně asi dobře, ale jo, to G4 je trošku oslabení samozřejmě, jo, v takové pozici. Bílý asi teď přemýšlí, jestli má hrát do toho třeba nějaké F3 nebo F4, ale to se samozřejmě nechce. Ale po střelec D4, kuně E5, nevím, no. Se bílá možná trošku hůř bude hledat aktivní nějaká hra. Toto je možnost, no, proč ne? Tak dobrá, kuně E5 je asi, to bych asi zahrát měl. No, teď předpokládám, že to chce jako vyměnit bílý a i nějaké věž D1. Možná, jo, to má smysl. Tady samozřejmě přirozený tah asi zahrát věž D3. S tím, že po kuň D4 chci vzít na C5. Bílý samozřejmě možná může. Ale vyměnit na D3 se nechce. No. Jako kuň C1 bohužel nejde, protože visí na A1, pokud bude D3, je bude D3, kuň D4 je samozřejmě možnost. No, ale tady jsem si říkal, že aspoň vyrovnám stav pěšců. Možná jsem mohl zahrát i něco jiného, možná ten pěšec nebyl až tak důležitý, ale to kdybych nebyl, jo, takhle to pokryt. Proč ne? A teďka ten král možná může být trošku slabý, no, zkusím to tady oslabit, tu pozici bílého na tom královském křídle a vlastně
a potom tam zaútočit na toho slabého krála. Ono se to možná teďka nebude úplně jednoduše kryt. F3. OK. Ale tady možná získám nějaký materiál teďka, protože po král F2, dáma E5 si myslím, že má teďka bílý problém. Jo, tady hrozí totiž dáma H2 a vlastně získám dámu. Jo, to byla zajímavá partie, protože soupeř podle mě něco znal, je vidět, že znal teorii a podle mě hrál do určitého momentu velice dobře. Víla a Málka. To jsme vlastně minule nestihli, tak doufám, že tentokrát si zahrajem. Ta partie předtím byla zajímavá, to jsem hrál asi s nějakým zdatným soupeřem, bych řekl. Jo. Tak zase E4, no. Tak zkusme něco jiného. Vlastně zkoušel jsem tady tu krysí variantu, to bylo sice fajn, ale zkusme hrát nějak normálně. A tady možná nějakou teorii si teď zahrám. A nezahrám. Střelec C4, to je zajímavý, tak to myslím, že na mě hrál kdysi Aroňan. A určitě se to dá za bílé docela dobře hrát. Vlastně ani nevím, co je za černé dobré tady. Já bych hrál samozřejmě možná někdy B5 a vzal mu toho střelce, což soupeř se tomu brání. Jo, tady asi černý stojí v pohodě, ale bílý taky. Jo. Můžu zahrát možná i klidně střelec H5, G4, střelec G6, E6, D5. Druhá možnost je vzít na F3 kuň E5 a vzít toho střelce. Ale to možná tomu bílému ulehčuje, uděláme to zajímavější. Vlastně to G4 věřím, že by mi nemělo až tak moc vadit, i když je to samozřejmě principiální, to, co zahrál bílý. Teďka já chci vlastně rychle asi E6 a D5. A nebo po H4 budu reagovat samozřejmě H5. Nevím, jestli bílý plánuje velkou rošádu, asi pochybuju. Jako velká rošáda při A4 je samozřejmě trošku riskantní, možná trošku víc. Já sám vlastně taky nevím, jestli chci udělat malou rošádu hned, nebo ještě chvilku počkat. Kuň D4 je zajímavý, teda kuň H4 je zajímavý, tak na to chci reagovat asi tahem kuň D4. Možná i D5 šlo hrát. Jo, to možná bylo lepší. Ops, tak toto se nepovedlo. Tady asi dám vidlo a získám nějaký materiál, když... Čekat, kolik toho budeme mít vlastně. Jsem to nestihl ani spočítat. Ještě soupeř mi ještě vezme na H8, jo, ale já doberu na C4, takže to bude v pořádku a ten kuň na H8 možná bude chycený. Jo, takhle. Tak toto bude za mě dobré. Tady vlastně mám kolik. Dám mu za figuru, to je asi příliš. Jo, tady teda soupeř jako hrál normálně, ale vlastně jako to se nepovedlo, no, protože vlastně udělal hrubou chybu. Jo, ta pozice už je samozřejmě nezajímavá. Jasně, no. Takže pojďme na další partii. Tady mám nějaké nabídky. Pan zvukař. Tak pojďme s panem zvukařem. Aha, tady má někdo nějaký velký rating, tak to bude zajímavé. O dost větší než já. Tak uvidíme, tak budeme hrát opatrněji. No, tady jsem vlastně začal. Jo, to vyměna francouzská se celku dá hrát, i když to vypadá dost bezubě. Tak tady k těm mým účelům se to myslím, že teď bude hodit.
A co mám hrát? Koň C3 nebo střelec G5. Možná víš, E1 zahrál nejdřív. Jo. Takže tady vlastně jsme dostali nějakou symetrickou pozici. Kde černý jako evidentně nemá teda problémy. Já mám vlastně trošku výhodnější to, že mám jako tu věž ve hře, ale to bude asi málo. Tam černý možná mohl zahrát kůň E4 v jeden moment, mám pocit. A nejsem si jistý, jestli mě stále trošku líp. Tady vlastně teďka má trošku problém, jestli to má zahrát takhle nebo G5. Protože teďka chci reagovat jezdec E5, ale nevím, jestli je to dobré. Ale jo, to by mělo být v pořádku. Jo, prostě já chci zahrát možná F4 další tah. A tvářit se, že stojím trošku líp, ale nejsem si tím úplně jistý. Možná můžu i střelec G3. Jo, toto byl asi správný tah. Tak co teď? Teď asi budu muset nějaké F4 předpokládám, protože jinak se... No a černý stojí asi i tady v pohodě. Je zde z B6, proč ne? Co chci já? Možná zahraji C3 nejdřív. Možná teďka chci H3, G4. Máme přibližně vyrovnaný čas. Střelec D7. Logický tah černý chce vlastně zahrát víš E8 nebo střelec, ne víš E8 asi. Jo, tady bych řekl, že už černý vyrovnal. Střelec G6 je hezký trik, ale tam je střelec E8. Možná, že jsem to mohl zahrát do tak dřív. Je škoda. No, tak zkusil toho střelce vezmeme. Sice jsem se zbavil hezkého koně, ale věřím, že... to je pravda. To je dobrý tah. Tady se mi asi ta výhoda za chviličku velice rychle rozplyne. Teda ona už teda asi žádná není hlavně. Zkusme, co chce hrát soupeř po H3, asi kuň H5, že? Král F2. To už není ono. Dobrá, to nevím, co mám hrát teďka. Kuň H5 je trošku nepříjemné. Dobrá, to tady možná zjednodušíme. Jo, tady to hrál černý dobře. No, to vypadá. Teď mi sice dal. To nic není. Jo, teď to je asi v pořádku všechno za černého. Ale možná zkusím ještě tady zahrát B3, ale... A opět proč ne? Jo. Jo, to hrál černý dobře, tady mu nabídnu remízu, jestli chce.
No, ta pozice je zhruba vyrovnaná, se vymění věžky. Já mám sice to předsunuté pole E5, ale... Tak jo, nevím, s kým jsem hrál teďka, ale ono taky hrát jako výměnou francouzskou možná asi ani úplně ideální při hře bleskové partii. Takže máme tady další nějaké výzvy. Tomáš Trál. Tak pojďme na to. Já teďka vlastně zase soupeř, nevím, jestli si všiml, že jsem vlastně přijal výzvu, protože nezahrál, takže možná, že budeme muset hledat. A jo. Tak co jsme ještě nehráli dneska? Těžko říct, tak zahrajeme zase třeba nějakou jinou sicilku. A vlastně my jsme nehráli ještě otevřenou sicilku dneska. Uvidíme, jestli se soupeř zase rozhodne pro otevřenou sicilku, nebo bude hrát co jiného, tak zkusme Najdorfa, to jsem hrál docela dlouho. Ježiš, tak to je přesně to, co jsem nechtěl. Ale... Co půjdu, no? No. To je vlastně jedna z věcí, kterou hrát v bleskovce je trošku nepříjemné pro černého, protože jednak se nepamatuju teď všechny ty varianty a to vlastně bílýma se vždycky jako jednodušeji útočí, než jo. To možná převedeme do nějaké varianty, kterou aspoň vzdáleně trošku budu znát. To trošku připomíná nějakého Rausera. Toto je určitě jedna z dobrých možností. Tady asi budu muset reagovat. Jako můžu zahrát možná i B4 s dalším E5. Protože to, kdyby vyšlo, tak by za mě mělo být dobré. E5 samozřejmě hned asi ne. Nevím, co to bude toho být figury, ale to věřím, že nějak ustojím. Takže pojďme. Jo, můj plán je po ústupu jezdce samozřejmě B4, teda E5 a... Jo, chápu, že bílý sice stejně naskáče asi na D5. Možná, ale tady mi to, ale bude to trošku trvat. Navíc po tomto toho asi budu muset zahrát nejdřív H5. A jo, ale teďka stihnu možná střelat z H6, což by mohlo být fajn. Jo, tato pozice by měla být pro černého hratelná. Dáma C5 nebo střelec bere E3, pak dáma C5 a je mi toho střelce líto. Tak dáma C5 hned. Samozřejmě po jízdě z D5 to vyměním a zahraju asi H4. Možná i král E7 může být zajímavý tak, možná i lepší. Si spojím věžky. Jo. To je asi správný tah, ale po H4 dáma E4 teda jezdec E4 já samozřejmě nemusím vzít na D5. Ale spíš ustoupím. Můžu i dáma E3, tam samozřejmě stojí černý, dobře. A i ta koncovka je ještě
ještě možná zajímavější než to, co jsem chtěl zahrát já. Tady jako obecně v této pozici si myslím, že černý stojí docela dobře. Protože vlastně ta struktura je pro něho výhodná. A chci teďka nějaké buď zde C5, asi já ji udělám. Jo, ale to je pravda, jsem přehlídl tohle. Teďka zahrál soupeř dobře. To je trošku mrzuté. Teď asi bych mohl vzít na A3 a postřelil zde, dal jsem vzít na B2. Aha, nemohl, tam je bohužel věž BA5. Věž B8, věž B4, věž BA5, věž BD2. Tam naštěstí není šach, jo, tak to by mohlo být v pohodě. Jo, věž A7 se mi nechtělo, no takhle si ty věžky rozehraju a to by mělo být za mě dobré, samozřejmě po B3 zahraju střelec B6. A jo, a s dalším. Nevím, možná, že můžu. Věž H5. Jo. Teď můžu i věž F4 vlastně, teoreticky. Ale stejně přijde věž F1, takže pojďme věž H5. Jo, tady stojí černý, dobře, nevím, jestli líp, ale jo, můj král je sice potenciálně, kdyby najela věž na osmičku v matu, ale zatím nevidím, jak by to bílý mohl udělat, takže se toho nebojím. Navíc u bílému se trošku možná hledá hůř nějaký aktivní plán. Já chci věž F4. A pak takhle. Jo, tak možná běž D4 nejdřív. To se mi taky moc nezdá, protože po běž D2 může mít teďka bílý problém, jak pokrýt na G2. Ten střelec na B6 je naraz velice dobrý. No. Ale ta pozice už možná byla těžká. H3 samozřejmě se nepovedlo, ale ta pozice už pro černého nebyla dobrá. Dobře, takže pojďme na další partii. Takže co to máme? Richie. Richie, to je přezdívka Richarda Rapporta, ale to doufám, že ho nebude. U mě v 3, no, to jsme ještě dneska neměli. Tak pojďme, C5. Nabídka na sicilskou obranu, ale předpokládám, že soupeř asi spíš bude holdovat anglickým. Jasně, no, takže budeme mít nějakou anglickou. A nebo vlastně ještě pořád je možnost po E4 přejít do sicilky. Nějaké zavřené. Tak ne, tak anglická. Anglicko já celkem rád občas hraju tady tento systém betonový, kde vlastně černý obsadí centrum, ale zase má trošku slabé, nebo oslabí si tu pěšcovou strukturu. Jo, toto je samozřejmě správný klasický plán. Jo, A3 s ideou někdy. A B4, ani nevím, co mám hrát vlastně. Můžu A5, což asi udělám. Možná můžu nějaké H6, B4, střelec E6. No to nemůžu vlastně. Já tady si akorát musím vždycky dávat bacha. Střelec D7 je možná trošku lepší, protože po střelec E6 by přišlo kon D5.
A teďka vlastně, když já to stejně nestihnu. No je vidět, že toto jsem fakt dlouho nehrál. No nevím, dáma C8 zahrajem. Ne, to hraju příšerně, ne, to je zoufalé, tak takhle ne. Já se opravdu nepotrestal, samozřejmě měl jít kuň B5. Tady myslím, že už černý jako to nějak bude stát normálně. Může jít samozřejmě a teď nějaké jízde z D4. Ale možná udělám H6, ten tak se mi líbí, to může být užitečné. No, ale bílý stojí pořád dobře. Jo, B4 je samozřejmě správné. Tady stojí bílý trošku líp. To se mi nelíbí. Ne, to je fuj toto. No, tak takhle ne, to se mi moc nepovedlo tady. Ještě ani nevím, jak mám reagovat, tak zkusme asi takhle. Sice tady jsem samozřejmě bílému pomohl, protože jsem mu vyměnil všechny jako ty vlastně figurky, které mu nehrály a nechal mu ty, co mu hrají. Ale tady bílý stojí na výhru. No, to je úplně odporná pozice pro černého. Jasně, nevím ani, co mám hrát. Asi to je taky blbost. To se nepovedlo tady tohle. No, šlo se. Jo, tady vlastně černý, teda bílý, má minutu, o minutu lepší čas a úplně vyhranou pozici. Tady vlastně ani nevím, na co teďka hledat nějakou protihru, protože jo, ta pozice toho bílého se hraje sama od sebe, no, to je ten problém. Tady nějak zoufale se snažím prostě přežít, protože jo, vlastně říkám, tady se, jo, to by měl bílý vlastně, výhoda té bílé pozice je fakt, že když dělá cokoliv, tak to bude hodně dobré. Například, ovšem tady možná mám takový protišejdík. To jsem měl trošku štěstí v pozici teďka. Jako asi pořád to není úplně jasné, ale ale minimálně jsem tady našel nějakou protihru. Teďka možná střelat se E5 mám. Takhle. To nevím, když D2. Chci vzít samozřejmě na D3. No, teď se chvíli jako trošku. Trošku zasekl. Já se nedivím, protože vlastně stál úplně na výhru a teď si to trošku pokazil, protože takhle. A to je samozřejmě možnost, ale já tady vezmu pěšce na D3 a to by mělo být za mě asi dobré. Jako když bere E7, totiž nic není, jo. Po král G8 nebude bílý schopný asi pokrýt na F3 a na F7 jako zároveň a navíc se vyrovnal i čas. Jo, teďka ten D5-6 by to mohl rozhodnout, protože po střelec E2, já nevím, zahraju třeba věž D2, bílý asi bude muset zpátky na, na F3 a já zahraju věži někde na C2 a půjdu tím D5.
postupně. Čen jako bílý má smůlu, že nemohl zahrát třeba střelec G2, ani teď nemůže střelec F1. Takže vlastně asi se fakt bude muset vrátit věží na, na B1 po věžbě C4. Jako bude mít vlastně dva pěšce míň, ono, nevím, jestli je to úplně prohrané, ale problém je, že z té pozice, co měli, je to samozřejmě kruté. A teď ten pěšec zase půjde dopředu, i když možná ještě nemusí, možná zahraje ještě nějaký tady užitečný tah. Jo, to je pravda, možná teďka nějaký střelec E6. Jo, toto zahrál dobře teď soupeř, to jsem přehlídl, to jsem zahrál až špatně. Jo, ten jezdec samozřejmě patří na D3. A to jsem to tady mírně zkomplikoval, bych řekl. Jo, tak možná, že jsem dal soupeři šanci, teď to ještě nebude jasné. Jako pořád je to za mě hodně, hodně dobré. Ale asi to bylo lepší. Wow, tak to jsem si asi zasloužil. Tak jo. To už je z toho asi, že hrajeme dlouho. Tak ještě dáme třeba jednu, dvě partie. Jeho soupeř mi nabídnul remízu, ale já jsem si to nezasloužil. Jako musím říct, že jeho soupeř mě tam přehrál v té partii a měl jsem jako štěstí. Takže ještě dám opravdu jednu nebo dvě partie, protože už vidím, že přehlížím. Tady máme. Taky nevím, jestli soupeř ví, že jsem mu přijal výzvu, protože zatím nehraje. Možná, nebo čekáš. Takže dáme další výzvu. Amadeus, to zní zajímavě. Jo, takže pojďme třeba G6. To jsme ještě dneska nehráli. I když ono to zase bude nějaká anglická, možná i tak. Jo. No, že bych hrál zase to samé, co jsem hrál předtím. Se mi ani nechce, tak zkusím něco jiného. Tak nevím, co se tady hraje vlastně. Možná i 6. Jezdec E7. Jako tady. Vlastně to myslím, že hrával, nebo hrál minimálně v jedné partii Fischer. Jako plán by měl být asi zahrát D5, předpokládám. Jo, tady by mohl stát černý, dobře. Bílý to hraje trošku pasivně, ale možná, že ta jeho pozice i tak je, jako je celkem hratelná. Já jsem chtěl D4 hned, ale pokud E4 bych vysel na C5, asi jsem mohl. Jo, pak bych šel B6. A teď už to asi půjdu. Je zde z D5, tato pozice by měla být za černé OK. Po A3 asi půjdu A5. Věž
E8, ale to nic nehrozí, teda věž C1 nic nehrozí, můžu jít věž E8. Jako černý má celkem jednoduchou hru. Asi chci, A3 je asi správné, ale tady budu muset zahrát A5, protože B4 je to, co bílý chce, to je vlastně jeho... A jeho protihra. Nevím, jestli mám hrát H6 právě, protože toho střelce, jako někdy tam může být střelec H6 v té pozici. Takže se mi to moc hrát nechce. Spíš bych asi plánoval nějaké střelec F5, dáma D7. Ale po tomto tahu se H6 nabízí, protože pak bude hrozit jako F5. No. Takže změním trošku. Svůj plán. Navíc jako možná, že někdy můžu využít i pole C3 pro jezdce, například po střelec nebo po F5 jezde C3 nebo střelec F5 E3. To je jako vlastně oběť figury, ale možná ne úplně špatná. Protože po F5 E bere D4, F bere 4, D bere 4, nestojí možná bílý tak špatně. Čekat, můžu nějak jinak? Můžu samozřejmě F5, ED4, kuň D4. Ale tam ta diagonála, jak se otevře, to se mi moc nezdá, takže vezmu radši na E3. To zahrál se opět zajímavě. Vzhledem k tomu, že se mi už nechce počítat, tak to bylo velice dobré praktické rozhodnutí. Jo, možná vezmu. A po FBR 3 vezmu na B2, prostě zahraju F5 jednoduše. A budu doufat, že jsem nic nepřehlídl, protože na E3 visí. Sice tam samozřejmě, že se otevře ta diagonála. No, může možná zahrát nějaké věž D1. Je otázka, jak kuň bere C? Takhle. Tady věřím, že kuň bere E3 by mělo být dobré, ale jasné mi to taky úplně není. Jo, samozřejmě teďka plánu zahrát asi střelec. Bílý se vzdal, no to myslím, že bylo předčasné, to jako tady po té hodině blice, jako kdo ví, jak by to dopadlo, jo. Tak ještě poslední, jo, dám poslední. Drakan varán. A jinak vlastně příští týden. A nevím, jestli to jste to tam si všimli, že bude hrát Jona, tak to možná bude zajímavější, přece jenom ty holky, když budou hrát, tak oni zvládají dvě věci nebo i tři naraz. To já jsem schopný buď hrát nebo aspoň nějak trošku komentovat, ale obě dvě věci naraz mi většinou nejde. Takže věřím, že to Jáňa půjde líp. Wow, to je zajímavé zahájení. Asi půjdu dopředu. Jo, toto připomíná nějakou, já nevím, Malichinku. Takové trošku možná lepší verzi pro bílého, ale možná to nebude tak jako, možná to je hratelné pro černé. Jako F4 se mi samozřejmě hrát nechce, to je zbytečně moc aktivní. Jo, vlastně tady, kdyby měl černý zahrané D6, tak je to Malichinka. Teď samozřejmě může taky D6, to je jasné. A bude to mít nějaké takhle. Jo, to D6 asi stejně jednou černý bude muset zahrát, protože bez toho se neobejde. Jo. Jo, toto je možná trošku riskantní, bych řekl. Ale asi to jde hrát, proč ne? Jo, přijde D6 s dalším tahem.
6, no, to už jako zavání trošku. Jako tím, že tam vlastně černý nemá ani jednu figuru u krále, tak je to samozřejmě hodně riskantní takhle hrát. Já můžu teďka EBD6 s dáma E4 a černý bude muset F5. Jako to budu stát dobře, ale druhou možnost, jako můžu C5. Jo, to asi je taky dobré. Pojďme C5, bude sranda. Tady budu mít jako víc místa. Taky mi to trošku připomíná takovou jednu z variant Aljechinky, kdy to černý hraje takhle, ale... Jo. On super to hraje fakt jako dost pasivně, myslím zatím, ale to samozřejmě ještě nic neznamená. Jo, to byl dobrý tak to jsem přehlídl. Já musím asi víš B1. To se možná nezahrál dobře tady toho. F6. To mě potěšilo. Jsem přemýšlel, jestli nemůže soupeř zahrát. Předtím A5. No, když ten kuň na F6, teda na C6 stojí tak dobře, že možná, že se to dá za černé nějak hrát tohle. Jo, navíc ten kuň na F6 teďka stojí taky dobře. Jo, černý možná i stojí už normálně skoro. Tak někdo obětuje pak kvalitu na F3 dobré, na D4 ještě vyhrá. No pojďme, když už to hrajou takhle, tak asi to počkat, když H3, E5, D, B5, H3, EF6. A jo, to by mohlo být za mě dobré. Jo, já vlastně chci běž H3 a po případě potom i nějakou oběť, buď na H6 s dalším třeba dáma E3 nebo i nějak jako pomalu běž G6 a něco. Jako počítám, co to je to E5 ještě jednou, jo, to může být zajímavé. Jo, možná, že je to i dobré za černého. Teď si nejsou úplně jistý, jestli jsem to zahrál dobře. A černý teď může jezdit z G4 anebo střelec bere H3. A po střelec bere H... Takhle. Tak to jsem nečekal. Jo, ale toto vypadá za mě dobře tohle. Aspoň teda pocitově. Protože... Jako samozřejmě tady mě může vzít jako kvalitu, ale... A tam po těch bílých polích asi by měl bílý mít rozhodující útok. Jako nevidím tam přímo mat zatím. Ale dáma H7, dáma G6, sobere H6 vypadá jako dost přesvědčivě to. A pokud to samozřejmě neudělá, zahraje nevím, nějaké sofopě, tak dostane dáma C4 šach, vyměním na F5 a budu mít jako dva pěšce víc, ale možná, že je to praktičtější rozhodnutí. Jo, tady navíc vlastně budu viset teďka na E5, takže možná, že černý tady bude mít nějaké šance pořád. Střelec B2, jako chci dostat tu věž D1 ještě do hry, potom zahrát možná věž G3, E6, nevím, něco takového. No, jako to samozřejmě objektivně vyhrané za černé, teda pardon, za bílé, ale... Dáme 8 je dobrý tah, nejlepší tah, výborný tah. Protože černý chce samozřejmě teďka zahrát věž F4 a vzít pěšce na B4.
Takže asi budu muset nějaké A3. To možná bylo zbytečné, možná ne. Jo, černý hraje teď dobře. Jo, myslím si, že ne, černý to teďka fakt hrál ty tahy předtím dobře, toto možná tady se trošku zbytečně zdržel. Jo, tam to šlo asi zahrát líp za něho. Tady bude problém, že aha, teď dokonce mění, snaží vyměnit dámy, ale tady je E6, mám pocit, a to bude asi rozhodující, protože střel zbere G7. Jo, černý navíc prohrál na čas. No, myslím, že pomalu budu končit, protože vidím, že už jako jsem přestal vidět jako dobře tu šachovnici. Takže vám všem děkuju. Jako čekal jsem, že to pro mě bude těžké, protože jsem fakt jako strašně dlouho nehrál. Naposledy jsem hrál toho 10.4. mám pocit na internetu blicky. Ono to tak chvilkama i vypadalo asi, ale doufám, že jste si to užili, kdo jste hráli, a příští týden teda vás můžu pozvat, protože bude hrát Jana. Tam si myslím, že to bude pro vás i zajímavější. Snad to bude schopná jako líp komentovat. Já fakt jako, že je to dost těžké se pro mě soustředit jako na dvě věci na nás, takže doufám, že v tom to bude Jana lepší. Takže vám díky a hezký večer.